Často se mě ptáte, proč pořád někam kandiduji. Pane Zemane, na nás, děkuju. Jdeme do střetu s národním socialismem. Celý den jsem byl ostřebojen. Kromě toho, že je opilej, tak tam hudí ještě. To bylo dobrý ty gesta trošku jako ver. Prvý národní. Zase je ke skvělému druhému místu. Já vám přece rokujem, že to je důležitější.